Ahoj, jmenuji se Luba a jsem vedoucí provozu na naší pobočce DHL Express v Brně. Naše pobočka patří mezi nejmodernější svého druhu a proto ti čeká opravdu krásné a čisté pracovní prostředí. Začátky můžou být samozřejmě těžké, ale nemusíš se bát. Celým procesem tě provede jeden z našich zkušenějších kolegů a čeká na tvé práce ve dvousměrném provozu, zajímavá náplň práce a skvělý kolektiv. Co nabízíme? Kromě spousty benefitů, samozřejmě odpovídající platové ohodnocení, ale to už si řekneme, až dorazíte. Těším se na vás.